Je tam spala žlička, vole. Židlička. No. Ale to bylo super, jsem rád, že jste přišli. Na mojí oslavu, nebo kdo to tak beslavil. To ne, to byla ségra. Ty vole, no. Co ty jsi vzpomněl? Moje ségra. Jak se jmenuje? Co? Jak se jmenuje? Moje? Hm? Moje? Hm? Tak to je za zlatýho bruša. To je frajer. Ale jo, tady bydlím, takže pojď. Ach, ale jdeme. Skoro u branky.